Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Knights of Honor. Minule nám tady se stala nějaká obří spoura, která nám zlikvidovala všechny armády. Naštěstí jsme se je stihli obnovit. No a teď tady pokračujeme v tažení na severovýchod, kde se snažíme zlikvidovat Norsko, Dánsko, Polsko, což jsou teď naši nepřátelé. No a potom tady zabereme asi Litvu, Novgorod a Suzdal. Pak nám tady zbydou jenom tři muslimští vlastně kamarádi, řekněme, i když Habeš nás nějak nemá rád teď. Ale to jsou naši obchodní partneři, takže ty si necháme nakonec. A potom nakonec je taky zlikvidujeme, abychom mohli teda dobít celý ten svět. Jak jsme si dali jako úkol. Takže nám tady teď všechny armády se posunují na sever, či na severovýchod. Potom, co jsme teda přišli o všechny ty vojáky, tak jsem nakombinoval to, že naše nové armády jsou složeny jednak z německých rytířů a potom z templářů. Tohle mi nabízí 60 000 za to, že vyhlásím válku Litvě, což jako já Litvě vyhlášovat válku chci stejně, dřív nebo později. A když mi za to dá 60 000, tak asi proč to nepřijmout? Fajn, asi za to můžu tady zaplatit ten vyhlas říše. Sice jsme ve válce s Litvou, ale já tady mám dokonce i připravenou armádu. Takže můžu tu Litvu rovnou sejmout. Takže tady na ní zautočíme a dobijeme si další město. Trošku nás teď zpomalí v postupu to, že všechny ty armády, jak nám zmizely, tak já nikde nemám žádný perk na hrdinovi, kromě ty jedný, protože to je náš král, tak ten nám nezmizel. Král středního věku nemá dědice, takže je tam trošku riziko, že pokud žádný dědic nebude, tak se mi může rozpadnout říše, pokud ten král umře, takže ideálně měli bychom vyhrát do té doby, než ten král umře. Nebo můžeme mít docela problém. Každopádně teď tady máme teda dobývání města. Vlastně říkám si, proč tady to hraju ručně. Tady to můžeme dát počítači, protože to je ta jediná armáda naskillovaná, která nám zůstala. Takže tady to ručně fakt hrát nemusím. Tady jsme někam se pohybovali, jo. Tady jsme šli zničit spouru. Tak se musím trošku zorientovat, kde máme ty armády, po tom, co jsem tady je všechny přetvořil. Tak tady vidíme, takže oni všechny ty armády, které nám zmizely, tak oni tady vytvořili očividně kempíky a můžeme si je znovu najmout. Sice tam nebudeme mít už ty skilly, ale dá se to najmout zadarmo, takže tady jsem si mohl najmout ty vojáky, aniž bych je najímal normálně za peníze v hradech. Na druhou stranu, já jsem těch peněz měl dost, takže mi to nevadilo. Akorát jsem nemusel ty armády dělat tak vzadu a mohl jsem si je použít hned vepředu. Ale to je jedno. Hlavně ono ty stany nevíte pořádně, kde máte. To je přesně na těch pozicích, kde ty armády zmizely, já nevím přesně, kde to bylo. Takže teď náhodně jsem tady ten jeden viděl, ale že bych je někde hledal, tak to by bylo dost nemyslitelné. Tak, tady máme někde boj proti plenění. To asi nám automaticky, protože to je jenom spoura, tak tu by snad měli zvládnout ti němečtí rytíři, i když nejsou vylepšení. Alespoň doufám tedy. No, tady je docela dost dobře bráněná ta Litva, kde my teda útočíme vojákama, který nemají žádný level. Takže jsem zvědavý na to, jak to dopadne. Tady jsme dobili Estonsko, okolo jsou nějací nějaké dánské jednotky, tak je rovnou sejmem. Rebelové. Rebelové mi asi nevadí. Aha, tak tady to jsou rebelové, tak tohle je naše armáda, jedna z těch minulých. Takže vidíme, že nějaké se rozpadly, z nějakých se staly rebelské armády, což je problém, protože to je armáda, která má ten hrdina hromadu perků, víte, 8 hvězdíček, a celá ta armáda má asi 3 hvězdičky, takže to, když mi zautočí na to město, tak jsem asi skončil v tom městě. Tak můžeme zatím obléhat. Jo, to je tohle, no tak tady rozhodně obléhat nebudu, tady to musím vybojovat ručně a doufat, že to vyhraju. Protože nemáme teď ty vojáky nalevelovaný, nemáme žádný perky na to, aby jim padala morálka dolů. A mají toho tady docela hodně, takže po dlouhé době nějaký boj, který asi nebude úplně jasný vin a budeme se muset trošku snažit, budou tu velké ztráty, předpokládám. My jsme tady měli poloviční rychlost, takže jsem to rychle setnul zpátky, trošku to pozrychluju, abychom se dostali rychle k těm hradbám. Možná, že tady bychom mohli chytit tady ty jedny sekerníky, což se mi asi povedlo, také zlikvidujeme rovnou. Proč ne?
sekerníci, absolutně tragická jednotka, jenom o kousíček lepší než vidláci. Přičemž všichni zase v té jednotce míň, takže ono je otázka, jestli jsou vůbec lepší než vidláci. Tak, zrychlíme to, ať tu bránu máme rychlejš. Ano, hned tady vidíme jejich maršála, kterého já můžu zkusit rushnout. Pokud se mi ho podaří zabít, tak oni přijdou tu armádu. Bohužel oni s ním zdrhají, takže oni mě tady chtějí nabejtit, takže já se zastavím. A mě tady vyčerpal energii, takže on to udělal docela dobře. Teď já tady budu mít docela slušný ztráty proti němu asi. Na druhou stranu jsem ho strašně přečísil, takže on by měl umřít. Umřel, tomu tady vzalo část armády. Tady mají starostu nějakého, takže toho sejmeme hned taky. No pak se teprve vrhneme na ten zbytek armády. Takže hned jsme jim tady vykosili vedení, což je fajn. Tak tady už vidím, že mě nalétají. Rychle tam pošlu vojáky proti ním. No a ve výsledku to teda moc vyrovnané nebylo, jak jsem říkal, že to možná bude těžký, tak tím, jak oni se nechali zabít ty maršály a zbavili jsme se hromady jejich vojáků okamžitě, tak nám to dost pomohlo. O, tady ještě jeden maršál, aha. Tak to jsem si vůbec nevšiml. No nevadí. Zlikvidujeme ho taky, tam taky zbývá jiného, že ano. Tady to ještě s něčím bojuje, ale tam nic nevidím. Tak, tady ze zhora útočí jedna skupinka, tady dole ještě jedna skupinka. Ale teď už to mělo být v pohodě. Jo, tady nemusel by tam mít ten náš nejzraněnější oddíl jako první, aby náhodou neumřel. Jako on je fajn, že tady zase bylo trošku víc, protože na tom možná trošku lépe nalevelujeme ty vojáky i toho hrdinu. Což se nám teď teda hodí, po tom co nemáme nic. Takže získali jsme rovnou dvě zkušenosti najednou. Takže si dáme tady zrychlení získávání zkušeností na šermíře klasicky. Vyléčíme si to. Nemůžeme tu udělat žádný obranné jednotky, protože tu nejsou žádní lidi v tom městě. Trošku škoda, ale tak získali jsme Litvu. No a teď jenom doklepnou to Polsko. Na druhou stranu já tady s tou armádou spíš než na Polsko. Tak pojedu pomoct proti tomu Dánsku, protože tady musím s touhle levou armádou řešit Norsko a proti Dánsku tu vlastně moc nic nemám. Jo, vlastně máme jednoho maršála tady, svého krále, takže toho tam můžeme poslat asi taky, ať to trošku zrychlíme. Je tu nějaký přístav? Tady. No a to Polsko zlikvidujeme tady těma dvěma maršálama, které ty teda vůbec nevidím. Jo, jednoho je tady. Takže pošleme je tady, to tam vyléčím. Tady mám templáře, kteří měli likvidovat spouru, která je tady, nebo ten možná nepřítel, popravdě řečeno. Jo, a my máme druhou armádu přímo v tom městě, tak já ji nemůžu najít a ona je přímo v tom městečku. Tady máme jednu skupinu vojáků, kteří jsou strašně mimo. Ty, než se někam dostanou, tak aby nebyl konec hry. Musím si tady dát pozor na ty spoury, které tady jsou, ty by mě mohly trošičku. Aha. Jo, tak tohle byla moje nejlepší armáda, vidíte ty perky, jsou tady jenom němečtí rytíři. No a jestli vím, že kosí tady tu provinci, tak já bych si měl pořádně obrnit, protože tahle provincie to bude sakra potřebovat. Takže uděláme tady pěkně kamenné hradby, což je základ. A ideálně tady dáme stavit ty věže. Bohužel jsou tady jenom ti slabí lučišníci, nejde tady dělat nic lepšího střeleckého, takže musíme se spolehnout na ně. Proti těm německým rytířům to asi úplně stačit nebude. No ale jako vidíme tady, že ty naše staré armády někde přece zůstaly, tady, jo, já mám zpomalenou rychlost na polovinu, já jsem si říkal, že to všechno chodí jak pomalu. No a tady si dáme ujmout se velení, máme tu proti sobě dvě armády plné vidláků, což teda jako vidláci nejsou nic moc, ovšem když mají takovouhle převahu, tak jsou nepříjemní, no a tady vidíte konečně v akci templáře, takže taky bojujeme něčím jiným než německými rytíři, přičemž zároveň ty templáři nejsou nějak extra horší než němečtí rytíři, jsou přibližně podobně silní. Když tady porovnáme, tak šance na zabití kontaktní boje je 160, němečtí rytíři mají jenom 140. Ovšem, tady ten voják má obranu jenom 30, zatímco německý rytíř tuším, že 60 nebo 80. Což je trošku paradoxní, když tahle ta jednotka má štít, ale ona má jenom kroužkovku místo plátovky.
A zase bych teda řekl, že větší útok by měl mít ten německý rytíř, když má obouručí meč, ale to nevadí. To je úplně jedno, důležité je, že je to přibližně to samý. No a vzhledem k tomu, že je to to samý, tak by to mělo tak snad taky přibližně stejně fungovat, takže vidláky by to mělo rozsekat jak nic. Když hrajete třeba za Francii, tak prostě dělejte templáře místo německých rytířů. A bude vám to fungovat asi úplně stejně plus minus, jak vidíte tady, tak... Nebo jasně, proti vidlákům vám funguje všechno, ale... Když potom hrajete třeba za Byzanci, tak tam je fajn dělat katafrakty, což je prostě úžasná jízda. Já jsem tady vlastně feudální rytíře vůbec nepoužíval, protože oni jsou strašně drazí, je jich ve skupině 10. A je to dost špatný na dobývání měst, protože většinou je tam městská straž s halapartnama, že jo, takže proti tomu jízda není úplně vončo. A když tady mám na výběr prostě křížáky, ta templáře nebo německé rytíře, tak proč bych se omezoval na nějakou jízdu? U té Byzance tam je trošku jiná situace, tam tak kvalitní pěchota není. Sice jsou tam taky kvalitní jednotky, je to ta římská pěchota nebo ty varangiové, což nejsou vůbec špatní vojáci. No ale kvalit templářů nebo německých rytířů to ani zdaleka nedosahuje, takže asi tak. Tak tady hantím nějakou jednotku vidláků na kopci. No jednu armádu jsme víceméně zničili, ještě teda zbývá hrdina, druhá armáda teprve k nám přichází. No, tady máme toho jejich lídra. Takže toho se pokusíme sejmout, doufám, že tam nebudou moc ztráty. Jo, mezi mě napadly tady, že jsem si úplně nevšiml okamžitě, takže musím se teď kontrolovat, abych nestratil žádnou tu jednotku. Skandinávie je dost špatná v tom, že tam se nejlepší jednotka dá dělat asi vikingové. No a to není moc jako dobrá jednotka, takže... Tady prostě ideálně vojáky ztrácet nechcete, tak jednoho maršala máme chycenýho, teď ještě zlikvidovat toho druhýho. Jo, předtím je tady ještě jedna nějaká jednotka vidláků. No a tady ten maršál, můžeme tam poslat i našeho maršála, jestli tam stihne dojet, ať pomůže. Takže hlídám se, aby tady nic neumřelo. Což vypadá, že neumírá, tak tady nám nádherně jedou do rány. Jo, oni to asi vezmou tudy a ujedou nám, no nevadí. Tady máme nějaký vidláky, jak je zabijem. A tohle už by mělo být jednoduchý, ale mě nám pořád zdrhaj. Já zatím pošlu toho svého maršála, který je rychlejší než ti moji vojáci. No a ty už to zrychlíme, ať to jenom vyhantíme. Tak, lídra jsme zabili. Boj vyhraný, já si to jedu vylepšit. Zase klasicky dáme mistr meče, stejně jako u německých rytířů. No a tady ta armáda už se jmenuje Norsko, které tam má jenom jedno město. Naštěstí nemá hradby, chvíli jsem se bál, jestli náhodou nemá věže, protože teď samozřejmě jak nemáme perky, tak nemáme nikde žádný obléhací stroje. Až na tu jednu armádičku toho krále. Takže tady jdeme nahoru a... Pojedeme přímo sem, na to vrchní město, tady tou druhou armádou pojedeme na to spodní město. Tady by to bylo fajn jako udělat nějakou obranu, ale není tu pořád ta populace. Tady nahoře je to zabezpečené. No a tady nám jdou ty dvě naše armády ze spoda. Přičemž teda každá jde, jo tohle se jde vyléčit. Ta druhá jde sem, potom co se tady vyléčí, tak ji pošleme sem. Takže to jsou poslední dvě města Polska, takže Polska se za chvíli zbavíme. Co jsem teda předtím viděl, jak jsme měli na našem území asi tři armády Polska a ty zmizely, aniž bych je zabil. Takže nejsem si jistý, že jak tam byla ta velká spoura, která nás tam strašně zrasila, že nám vzala všechny ty vojáky, tak jestli to nebylo něco jako nějaký světový event, jestli to neudělalo všem, že se rozpadly ty nepřátelské armády třeba. Je to dost možné, netuším. Jak už jsem říkal, dost možná jsem to nikdy úplně neviděl, nebo ne v takovémhle měřítku. Ono teda málo kdy máte takovouhle zemi, protože většinou, když tu hru hrajete, tak vyhrajete na nějaký ten jiný způsob, buď na ty říšské výhody, nebo na to, že vás zvolí tím vládcem.
Uf, jo, oni tam mají i katapulty. No, tady taky nemám hotovou hradbu. Takže tady všude uděláme hradby. Tak moc se tady bojím svý bývalý armády. Tady dokonce vidíte, jak je tam ten perk na zrychlení rychlosti, tak je to ještě rychlá vzpoura, která tady může nádherně rychle přecházet. Z provincie do provincie. Fakt skvělý. Tak, Norsko nám tady vpadly na území. Tak buď nás napadnou, nebo nás nenapadnou, mě to jedno, město mi nedobijou, v poli je rozsekám. Tak, tady můžeme dobít i tohle město. Je to proti vidlákům, no já jako radši se ujmem velení, přece jenom nechci o ty vojáky přijít, jsou zatím úplně noví. Proti vidlákům by to teda měla být v pohodě, ale... Ono, když vidíme tu mapu, tak ono už tam moc měst nezbývá, moc bojů nezbývá. Já už jsem minule říkal, že si myslím, že to vyjde tak na dva, maximálně asi tři díly, než dohrajeme tady tu sérii. Neboli než dobijeme všechny provincie na světě. Takže... Když si tady trošku zabojujeme navíc, tak aspoň se tady bude ještě něco trošku dít. Chápu teda, že souboje proti vidlákům asi nejsou nějak extra zajímavé. Tak vypadá to strašně cool. My jak jsme ty Češi, tak máme samozřejmě červeno-bílé ty vojáky, kdybychom měli nějakou jinou barvu, jak jsou třeba modro-bílí, jak mají Francouzi nebo tak. Takže u nás teď vyloženě vypadá jako křižácké jednotky, takhle klasicky. Nebo templářské teda opravdu. Vtipné, když potom hrajete třeba za řád německých rytířů, který má bílou barvu, tak máte ty kříže bílé, takže prostě jsou ten vojáci v bílých uniformách. No, takže to bylo velice jednoduché, pár vojáků jsme tam teda ztratili, jo. Tady obléhám nějaké město. No, to zase budu muset vzít ručo, ale předtím tady dám obléhat tohle, tady to dáme automaticky. Dobře, to nedáme automaticky, tady máme strašně vojáků, takže vybojujeme si nejdřív tohle. Tady máme naši nejsilnější armádu, nebo naši jedinou původní armádu. S naším králem v čele. Je to vlastně náš druhý maršál, první, kterého jsme vyrobili, jednoho jsme měli od začátku hry, ten nás tam právě zradil. To je ten rebel v té Anglii. Jak jsem se tam proti němu snažil teď stavět ty hradby a věže. Ale tady to je teda náš první vyrobený maršál, který je zároveň náš král, takže toho máme od začátku hry téměř. Tak, on se těma lučišníkama stáhnul tady. Já jsem ho chtěl rozstřílet těma katapultama, on si to nechce nechat, tak v tom případě ho prostě jdeme sejmout čermířema. No, můžeme tady ty katapulty nechat, ať ho hantí, to je mi asi jedno. Já si ty jednotky trošku zmenším a jdeme dovnitř. Tak katapulty mu tam střílí ty lučišníky, nebo se to aspoň snaží. Tady nás čaržují vikingové. Což jako neříkám, že vikingové jsou vyloženě trash, ale moc dobrá jednotka to není. Jak můžete taky vidět, prostě němečtí rytíři je tam kosí jak nic. Jo, tady likviduje lučišníky těma katapultama, není to moc efektivní, ale... Aspoň něco, jo. Tady mají maršála, kterého do nás hned poslali. Když se mi ho podaří zabít, tak se můžu zbavit velké části těch armády najednou. Takže se o to samozřejmě snažím. Tak, katapulty pošleme do háje, ať mi nestřílí do vlastních jednotek. Tak, maršála jsem jim skutečně zabil, čímž jsem se zbavil velké části těch mužů. Nějaké ztráty tu asi budou, ale zase my to vyhráváme hlavně na tu morálku, jim klesla morálka. Teď jenom prostě dostanu do kontaktního souboje a oni hned utečou. No a ještě tady mají teda starostu. Takže ho sejmeme taky. To můžeme zrychlit, ať to zbytečně nezdržujeme. No a toto by to taky úspěšně vyhrána. Vylečíme si to tady. Uděláme tady nějakou obranu. Propukla vzpoura, to mi teď asi fakt fuk. Jo, tady nás napadli, nebo... To je asi fuk. Já potřebuji vybojovat ještě tohleto. Zase se musíme ujmout velení. Tentokrát ne, že nepřítel by byl zas tak silný, ale...
Ty moji vojáci ještě nejsou dostatečně na expení, abych jim věřil, že mě tady ten systém nezabije. No, tak hurá dovnitř. První je přítel tady. Jsem tam střídy lutišníci, o které bych se rád postaral, ale s ním se budu muset probojovat přes ty městské stráže. Hlavně mi jsou to špatní lutišníci, takže mi ani zase tak nevadí. No, tady mě trošku skřípnou do kleští, to mi trošku vadí. Jedna jednotka to je hodně schytala, do ní mi naletěl těma... tím králíkem, nebo co to je. Nebo on je to jenom starosta, asi to není král. No, tady jednotka skoro umřela, zkusím s ní vypadnout. Než se tak stane úplně. No, ale vypadá to, že v pohodě. Takže další město je naše. Tímto jsme možná úplně dorazili Dánsko, teď si nejsem jistý. Rytíř dezertoval. Skvělý. Jo, my jsme to dobili a ta naše armáda hned zmizela, protože to byl očividně špech. Už mě začíná trošku unavovat. Tady někde dobím je nějaké město, tak to jdeme vybojovat. Jako to asi nepříjemný, že tady v té koneční fázi, když jste takhle velcí, tak všichni na vás pošlou špehy. Se potom asi vyplácí mít nějakého vlastního špeha, protože ten má nějaké možnosti, jak bojovat proti nepřátelským špehům. Ale to už teď samozřejmě dělat nebudeme, už jsme skoro na konci hry, takže dohráme to už takhle, jak jsme začali. Bez špehů. Já si musím teda najmout někde novou armádu zase. Aspoň, že to stihlo dobít to Dánsko. Tady můžeme použít maršala, ať smázne ty lutišníky. No, vidíme, jak ty vojáci jsou prostě zraňováni poměrně snadno. Prostě nemají ty levely, nemáme tam ty perky na těch hrdinech. No, ale pořád máme prostě ty armády mnohem silnější než soupeři, takže stačí to, akorát ty vítězství nejsou tak moc bez ztrát. Ale i přesto jsou pořád dosti jednoznačná. Takže další město, tentokrát polské, je naše. A Polsku teď už zbývá snad jenom jedno město, takže to dorazím. A ocitnu se chvíli v situaci, že budeme bez nepřátel. No, ještě tady máme to Norsko, které musím dorazit. Rytíř dezertoval, no to je fakt skvělý. Já si tady pamatuju, že tu byl ten kemp s těmi vojáky někde našimi, jak nám se rozpadla ta armáda. Takže já bych si to rád našel a pobral si to, jo. Bylo to tady, takže potřebujeme Krakov. Tady maršála a dobývají nám město Soluň, takže nejdříve se tady musíme ujmout velení a pokusit se to odrazit. Zase vůbec netuším, kde to je, ale to je fuk. Lučišníky nahoru. Kopiníky před to. Městský strážek takhle k tomu, aby mě nezabili. Zrychlíme to teda. Chci nějaký lučišníky tady nahoře, ty mají větší dostřel. No, co tady mají vlastně ti nepřátelé, jsem se nekoukl, mají tady pronoje. Nějaký vlastní lučišníky, nějaký kopiníky, tohle by mělo být v pohodě. Nedokážu si představit, jak by tohle měli jako vyhrát. Fakt ne. Tady mám nám běhnou jízdou proti kopiníkům, tak s tím asi problémy nemám. Tady jsem snažil běhnout kopiníkama proti městským strážím, s tím problém nemám taky. No, ještě kopiníky docela zrasily. Nebo teda až potom, co ty kopinci zrasily jejich jízdu, takže mi to nevadí. Tak, tady má ještě jednu jízdu. Jo, kopeníci nejsou moc dobří, ale pořád máte vždycky v tom městě ty městské stráže, které naopak velice dobré jsou. Takže... pohoda. Jako, nemám tady postavené posádky na nějaký extra velký vítězství. Ty posádky jsou postaveny na to, že prostě pěšáci se obětují za to, že je udrží, zatímco moje lučišníci je rozstřílí. Takže to, že tady přijdou všechny pěšáky, tak na to je ta strategie tak nějak počítaná.
Prostě je to jenom proto, aby když mi náhodou nějaké město napadnou, tak aby ho nedobili. Což se přesně povedlo. No a Soluň, tuším, že to byla, je opět v bezpečí. Takže já teď pokračuju tam najímání maršála do toho Krakova. Pošleme ho sem pro ten kemp, vy když najímáte vlastní kemp, tak to máte snad zadarmo. Pokud bych si nabíral kemp jiné říše než své, tak bych to musel platit. No, tady vidím, že on mě chce zastavit v pochodu na jeho město. Zcela pochopitelné. Avšak doufám, že se mu to nepovede, věřím tomu, že se mu to nepovede. Tady v tom městě jsem měl tu armádu, která dezertovala, takže tady to město je teď bez ochrany na druhou stranu. Já tady mám kamenné hradby. Když máte kamenné hradby, jak se vám vyplatí udělat spíš maximum lutěžníků, co můžete, než tam dělat nějaký ty pěšáky nablízko, protože všechno dáte na hradby a prostě přestřílíte. Takže jsem to udělal takhle. Tady se musím ujmout velení, protože to je zase ta moje templářská armáda, která je trošku načatá. Takže mě by tam ty vojáci asi umřeli, kdyby to hrál komp. Zatím tady mám jenom perky na zlepšování těch expů. A ti vojáci se ještě teda stále nevyexpili, takže ta armáda je prakticky furt základní. No a já si tady teď trošku takhle sestavím ty vojáky a počkám na ně, až sem dorazí. Zrychlíme to, ať sem dorazí to nejrychleji. Už je tady máme, takže protičarč. Zpátky. OK, tak dopředu, musíme se posouvat dál, jakmile se ten souboj posouvá, tak musíme posouvat i armádu. No tak, tady mě trošku napadly moc z několika stran nahoře. Pošleme tam i maršála, ať tam pomůže. Tak jim tady všechno dole zdrhá, takže já to obrátím taky nahoru. No, teď už začínám sejmout těch maršála, což tam pošleme úplně všechno, co tu máme, zmenšíme formace. Bojem je naším maršálem, ale máme tam vojáky, takže bychom to měli vyhrát. No, jejich maršál už zdrhá, dáme jenom zrychlení. Armády jsme se zbavili, skvělý. A já už tady mám otevřenou cestu na jejich hlavní město, které jenom dobiju, zlikvidujeme Norsko a máme celou Skandinávii zajištěnou. Takže to je pohoda, tady hantím vzpouru, to je mi asi fuk. Polsko tady má taky poslední město, takže tam pošleme tady tu armádu. Ať se jich zbavíme. Tady jsme dobili Vilnius. Zase si tu můžeme vyléčit vojáky. Tohle je jenom ta rebelie, takže tam dáme automat. Když můžete, tak prostě ty lučišníky vyměňte za ty špatný, za ty pořádný. Vítězství, nějaká další rebelie. Máme tu vojáky, máme, takže to řešit nemusíme. Tady taky rebelie, tady vojáky taky máme, takže pohoda. Jak to vypadá v té Anglii, kde je ta extrémně silná rebelie. Jako nejsem si úplně jistý, jestli tady ta armáda by to měla šanci zlikvidovat. A ještě nějaká bitva, takže on si ještě stihnul najmout další armádu a zaútočit na nás, než jsme se opět dostali k jeho městu. Ten Nor se hodně nechce vzdát. Ale já si nemyslím, že má nějakou jako možnost volby. My ho prostě sejmeme a on s tím reálně nemůže vůbec nic dělat. Tak, zrychlíme to, ať sem trošku nějak přijdou rychleji, že ten nemusíme pořád čekat. No vidíte, že ti vojáci, jak tady se snaží seřadit, tak oni se vystrkují navzájem pořád dopředu a potom ty formace, o které se tam třeba snažili, se vám úplně rozpadnou. No, už je tady máme, takže chargeneme zpátky. No
No a jako vojáci tady, jejich bydláci jsou fakt v pohodě. Problém je teda trošku, že nás tady už dost zranili. A až my budeme příště útočit na to město, tak budeme trošku zranění. Přece jsem tady už asi třetí armáda těch bydláků, kterou se tady musíme snažit zlikvidovat. A ale přece, že jsou to bydláci, tak nějaký ztráty vám to udělá, když ty vojáky nemáte ještě moc nalevelovaný. Nemáte tam ty perky. Tak, tady už útočí jich maršál. Jsou trošku nemilý. To mi tady zase něco pokosí, hlavně ty maršalové vám toho nejvíc pokosí, no, ty mi tady prostě zlikvidujou celou skupinku. Opět jsme se jako postarali o to, že jsme sejmuli, ale teď jsme se dostali konečně k tomu městu, které nemá úplně nejhorší obranu, na rozdíl od naší armády, která už je skoro mrtvá. Takže teď to budu muset zahrát co nejlépe. Ideálně teda, což samozřejmě vždycky bych to měl hrát co nejlépe, ale občas se to prostě povede trošku líp, občas trošku hůř. Tak, tady už do mě útočí, já rychle trošku zmenšíme formace, máme strašně roztažené. Snažím se lokálně přečíslovat, když to jde. Nevím, do jaký míry se mi to úplně povedlo, asi nic moc. Tak, tady bych rád tam jako použil ty vojáky ze zadu, ale oni se prostě zasekli, než tam dojdou, tak mi tady půlka vojáků zase umře vepředu. Ale začalo to pěkně, tady se mi podařilo dobře přečíslit. Teď teda tady chargeou jeho další vojáci, což bude trošku horší. Já tu mám maršála, který už tak použiju, když to bude vypadat špatně. Když něco umírá, tak jako já musím to stahovat, já o ty vojáky nechci přijít. Když mě budou přicházet, tak se nikdy nenaleveluju. Použijem tam toho maršála radši, já na to kašlu. Tak, zlikvidovali jsme to a teď co udělám? Vezmu si maršála a ty nejméně zraněný oddíly, u kterých věřím, že možná nechcípnou, když zaútočí na to jejich šéfa. A to je všechno, čím tady teď budu bojovat, zbytek si nechám vzadu a po bitvě si to vylečím. Já tady teda můžu teď odpočívat, ty vojáci tam můžou stát, aby se jim doplnila energie. Oni pak budou něco silnější v boji proti tomu starostovi, nebo co je to zač. Takže to trošku zrychlíme, ať se doplní ta energie. Tak, energii máme, no a jdeme na něj. Trošku se dívám, že on na mě nezautočil sám, ale tak jako aktuálně zrovna teď s tím problém nemám. Tak, já tady trošku nabejtím svým hrdinou. A charge. No, dopadlo to podle očekávání. Sejmuli jsme ho a nestartil jsem žádnou celou jednotku, takže si můžu všechny teď vyléčit. A konečně už získali první hvězdičky všichni, takže už se začínají trošičku zlepšovat. Tady ten perk vylepšíme na maximum. Nemůžeme tu nic stavět, on tu nic nemá. Skvělý, má všechno plný, takže zase něco zrušíme, postavíme místo toho lukostřelebnu. Uděláme tady aspoň tady ty špatné lučišníčky. No a teď nezbývá nic jiného, než dorazit to Polsko, na což tady máme tady tu jednu armádu tady. Tady nám zbývá ten Smolensk, takže tam pošleme tu armádu, tady máme pořád ty armády vzadu, které jsou tady úplně odstřižené. Jo, tady si můžeme najmout ty německé rytíře, jak jsem říkal, je to zadarmo, protože to původně byla naše armáda. Bohužel vidíte, že se jim všem vyresetovaly perky, nebo respektive ty hvězdičky, takže jsou úplně nevylepšení. Se nedá nic dělat. Otázka je, kam je teď chceme poslat, já bych je mohl poslat sem nahoru, ale tam je asi potřebovat nebudu. Já tu mám těch armád trošku hodně, takže spíš začnu tyhle dvě armády posílat dolů, protože tam dřív nebo později budeme muset ničit ty Fatimidy. Takže já se na to můžu rovnou začít připravovat a mít ty vojáky tady blíž, nebo nejdřív teda asi Habeš. Habeš začal likvidovat Fatimidy, tak to je zajímavé. Já teda stejně chci začít dřív Habešem, protože ten nám dává výrazně méně zlata než Fatimidy z obchodu.
oběma máme jenom obchodní smlouvu, takže to je v pohodě. Problém bude Kazaň, protože s tou máme dobrý vztahy, máme s ní hodně smluv a dává nám nejvíc, takže možná Kazaň si nechám popravdě řečeno na konec a nejdřív smáznu ty dole. Jenom musím teda nějak si rozmyslet, jak tam ty vojáky ze zhora dostanu. To bude asi to nejhorší. No, každopádně budu je potřeba nalodit, jinak se nikam nedostanem. Tady mám někde krále. Tady je spoura, ale ta mě nezajímá, protože tam mám dobře opevněné to město, takže tady mi ho nedobijí. A mě zajímá ten Novgorod. Tak, narodila se princezna, no tam je dost k ničemu, jak pořád prince. Jo, můj hrdina má tady bonus na špionáž, tak jako trošku, nebo hrdina, můj král. Trošku starost, teda trošku smůla, že nemám žádné ty špehy a nemůžeme toho reálně využít, té špionáže. Ale jako maršály teď rušit nebudu a kupce kvůli tomu taky rušit nebudu. Hlavně ono teď už nepotřebuji nikoho špehovat, protože tady nikdo jako velký, který by mě ohrožoval a vyplatilo by se mi ho špehovat není. Tady tu armádu teda přesuneme tady trošku výš, protože tady je město toho Novgorodu, které asi budeme dobíjet dřív nebo později, třeba odsud. Jo, mě ty vojáci chodí pomalu, protože mám tu poloviční rychlost. Já se to ještě chvíli nechám, než to tady prohlídnem, co se tu kde děje. Ale vypadá to, že to v pohodě. Jinak teda upozorňuji na příjem ještě, nebo upozorňuji, poukazuju, že máme docela malý, 3700 není moc. Prostě v takovéhle konečné fázi hry není žádná výjimka, když máte příjem přes 10 000. Ale proč je to nižší, tak protože z náboženství nemám tolik, nemám vůbec pokrytí kostelama, jak můžete vidět tady. Kostely, tak to kde je to štráfatý, tak tam všude nejsou, takže... Možná ve dvou třetinách mám kostely, no, takže asi... Tam by už to moc víc rozdíl neudělalo, ale hlavně já mám jenom tři obchodníky. A taky jsem zničil všechny potenciální obchodní partnery, takže není s kým obchodovat. Tady se ujmeme velení proti poslednímu městu Poláků. Přičemž teda vidíme, že vedeme jenom nepatrně, takže jejich armáda tady není zase tak špatná. My tady nemáme zase tak nalevlované ty vojáky, nemáme tady perky na hrdinech. Konkrétně tady na jednom hrdinovi. Nemůžeme sem poslat ani žádný posily, ne že bych to chtěl dělat teda, ale... Já jsem se na to mrknul, že klasicky zničíme bránu a pak to nějak rozjedeme za ní. Nemyslím si, že by nám to mělo dělat nějaký velký problém. Jo, tady mají krále, takže já tady můžu rovnou vzít pár oddílů a poslat to na toho krále, protože jak jsem říkal někdy před pár bitvami, nebo možná, že to už bylo v minulém díle, teď si to přesně nevybavuji, tak když zabijete krále, tak mi přijde, že celá jejich armáda se instantně vzdá. Dané bitvě, takže to bych chtěl využít, pošlem tam na něj tři oddíly. Jo, on začal zdrhat. Dobře dělá. Takže ono ve výsledku možná toho krále nakonec zabiju, ale tyho vojáky tady stejně zlikviduju dřív než jeho. Akorát jsem si tady oslabil tu armádu, takže tady zvýším počet svých ztrát, tak to se možná úplně nevyplatilo, když se na to takhle zpětně koukám. Jo, tady mi jeden oddíl skoro úplně umřel, takže s tím rychle zdrhnu. Já jsem se nechal dost přečíslit, což byla chyba. Tak tady rašem toho krále. No a skutečně tu armádu se mi tady podařilo ve výsledku zabít. Asi celou dřív než toho krále, takže se mi to moc nevyplatilo. Tak toho krále tady možná vyhantíme, ale on už se nemá co vzdát, takže... Jo, vidíte, jakmile umřel král, jak se všechno vzdalo, takže... Mohl jsem asi víc hrát. Tu levou stranu bezpečněji nikam nechodit a počkat na zabití toho krále, ale ono je to jedno. Město jsme dobili, vojáky si vylečíme, vylepšíme si tady ten perk na maximum. Doděláme tady posádku, aby tady byla nějaká solidní. No a aktuálně nejsme ve válce snad s nikým. Mrkneme se na vztahy, Kazaň nás má ráda, Habeš ne. Takže my teď budeme muset zlikvidovat Habeš a Novgorod a Suzdal. Nakonec se necháme Kazaň a Fatimidy, tam se ještě rozhodneme, koho budeme zabít prvního.
Takže já se tady můžu rovnou vydat do Novgorodu tady tou armádou, tady se potřebuji nalodit. Tady máme armádu, jo, můžu dát rychlosti jedna, ať se to hýbe. Jsem tam zapomněl tu poloviční rychlost. Tohle pošleme sem. No a tohle asi můžeme jo, tady to pošleme na tady tu spouru, ať si to nalevlujeme jednak a druhá, ať se ze spoury zbavíme, doufám, že ji stihneme, ona nám možná zdrhne. Nevím, uvidíme. Ne, to bych jim měl stihnout v pohodě. Takže to dáme na automat, to se tam tady trošku buffne armáda. No, nezískali jsme ani jeden perk, ale nevadí. Tak a teď jdeme až sem nahoru na ten Suzdal, který má dokonce 3 provincie tady v rušku, takže to je fajn. Já potřebuji odkazaně, aby napadl Novgorod, protože jinak on s ním bude mít. On bude ho vazal ten Novgorod a potom Kazaň by mě nesnášela. A mi to přijme, když já mu dám město, ne? Já mu město za to dávat nechci. Takže asi prostě napadnem Novgorod, on nás sice má docela rád. No ale nedá se nic dělat, zrušíme smlouvy, klesnul nám vyhlas, hned se ho vrátíme zpátky, protože peněz máme dost. Vyhlásíme mu rovnou válku, nebudeme tady na nic čekat. Teď ani nedělám to, že bych chodil nějak jako nejdřív k jeho městu a potom mu vyhlašoval válku, až teda na tuhle provinci. Protože si věřím, že na to máme ho zlikvidovat i tak. Tady to dáme dobít, pokud to dáme na auto, tak ta armáda to v pohodě zvládne, jediný co by byl problém, kdyby si tam stihlo vrátit tohle. Ale já právě věřím, že na auto on to dokáže zabít dříve, než se ta armáda vrátí. Když na to tak koukám, tak možná ne. Myslím, že těsně by to mohlo být. Těsně to vyšlo. No, co já teď udělám je, že hned akorát vezmu svou armádu a napadnu ho tady. Takže může dáme dát boj. To šlo hladce a tady máme další armádu, takže to můžeme taky hned vymlátit. Takže tady se nám povedlo dost rychlý útok, kde jsme jim dobili město, a že jsme jim zabili snad veškerý armády, co tady měli. No a můžu pokračovat rovnou dál. Teď se nám teda už určitě zhoršují hodně vztahy s tím, s tou Kazaní. Jo, vidíme, že nás nesnáší vyloženě, prostě napadnete ho vazala a okamžitě vaše vztahy jsou do háje. Z maximálních vztahů na minimální. Což mě se vlastně hodí, protože on by mi teď mohl vyhlásit válku, aniž bych jasně musel rušit smlouvy. Takže mě by to nedalo postih za ty, za zrušení smluv. Takže vlastně to bylo docela chytrý to udělat takhle. Tady vidíme 3 armády nepřítele, který nám tady jde něco dobít, nebo aspoň to jde zkusit. Já tu mám kamenný hradby, lučišníky. Nemyslím si, že tohle město je v nějakém reálném ohrožení, takže ať se tady snaží. Tady nějaký obléhání, tak ať to obléhají. Mají tam 2 maršály, takže se radši ujmeme velení. Vezmeme to ručo do vlastních rukou. Tak vidíme tady, že budeme proti Novgorodu zase. Pro změnu modrý nepřítel. Přičemž to takový světlejší odstín, než byla ta tmavě modrá Francie, proti které jsme bojovali předtím. Takže teď rozhodně nemáme problém s tím, že bychom nepoznali v nějakém mumraj vojáku, co je naše, co je jejich. Když uznáme, že v té noci zase ty barvy jaký trošičku jsou vidět hůř, ale to nevadí. Tak, tady jsem, tady nás rašuje maršál, tak mu to dopřejem. Jinak se nechá zabít, trouba. I když oni u těch maršálů asi nemají žádný vojáky, oni tady se mají maršály ale úplně bez armády, takže tím, že zabijeme maršála, tak jim nic nezdrhne. Tak, tady hned na nás běží nějaký ten místo držící, nějaký ten starosta nebo kdo. No a pokračujeme, tady to jde hodně, hodně snadno, jenom prostě běžíme dopředu a zabijeme všechno, co potkáme. Na druhou stranu je pravda, že tímhle způsobem to vyhráváme celé tažení, takže asi na tom už není nic překvapivého. Takže jsme tady získali nějaké další město Novgorodu. Hned tady nějaká spoura. Můžeme ji asi okamžitě pořešit, protože jinak se na tom levelném, potom se jí zbavíme. Bohužel oni všichni tady najmou vojáky těsně předtím, než na ně zaútočíme, takže všude je to vyčerpaný ta populace. Tady nás asi opravdu napadne.
Takže to je skvělý, můžeme se ujmout velení a trošku to tady bránit. Víme, že to mají bojary, no, měli tu bojary. Očividně ho armáda neudržela mentální nápor našich hradeb a okamžitě zdrhla. Takže to byl rychlý souboj. Oblhání v Estonsku? Jo, to bylo asi to, kde jsme teď bojovali. Očividně, nebo nevím. Tak, tady ničíme jenom nějakou spouru. Já myslím, že to bylo Německo, ono to není černý, ten, ta orlice, ale je taková tmavě modrá, že to očividně Německo není, nevím, co to je. Tak tady vidíme, že mají nějaký vojáky okolo, ale to nevadí. Naše armáda to zvládne tak jako tak. Počkám, Novgorod vpadl sem. To je jenom souboj, to se ať klidně udělá automaticky. Finsko je tady a my tady nemáme žádný vojáky. Tady bych nerad, aby to někdo napadl. Tak, napadneme přímo je. Si myslím, že to můžeme dát na automat. Oni tam mají sice dost maršálů, ale nemají tam skoro žádný vojáky, takže si myslím, že by to mělo být v pohodě. Tady jsme to taktéž vyhráli. Rebelové, jo, to nejsou rebelové, to je ta naše původní armáda. Což teda teď to jsou rebelové, ale ne úplně obyčejní. Já jenom čekám, až nás ta Kazaň bude chtít zlikvidovat. Abych mohl teda pak já zlikvidovat jí. Vítězství. V Novgorodu máme další město, opět nestratili jsme ani vojáka. Opět tady není ani člověk, protože oni zase všechny vypotřebovali na nás. Ale jo, my jsme Novgorod opět smázli. Jak jsme o tom Fatimidé, ty s námi mají docela dobré vztahy, Habeš nás moc nemusí, ale to nás nezajímá teď. Blbý je teda, že my tady nedostáváme nic z obchodu, protože... Tohle můžu jako zrušit toho kupce, já už nemám s kým obchodovat. Tady už nejsou žádní partneři, jsou tady čtyři jiné národy než my. Se dvěma obchodujeme, jedni nás nesnáší, takže nám nedávají nic. A tyhle jdeme zabít. Narodila se druhá princezna. Princ pořád nikde, vévoda už je v letech, takže... Pořád se nám to může ještě celé potenciálně rozpadnout. Což bych velice nerad teda. Můžeme najmout někde nějakou další armádu, já nevím, kde se dají dělat třeba templáři jenom tady v těch dvou městech, co můžeme my, a němečtí rytíři jenom tady, no, tak můžeme asi udělat další jednotku německých rytířů třeba v Čechách, pro mě, za mě. A ty už pošleme asi na jich, protože tam potom budeme dřív nebo později dobývat tu Afriku, takže to už tam může putovat. Takže prostě ve výsledku vy potom nepotřebujete samozřejmě mít vůbec žádný kupce, protože... protože všichni... všechny ostatní národy prostě vy dobijete, takže ve výsledku nemáte s kým obchodovat, tak na co mít ty kupce. Já tady tu armádu stáhnu sem, ona původně měla jet dolů. Na druhou stranu teď, když teda vidím, že asi budeme bojovat brzo s Kazaní, tak to posílám zase nahoru. Dobrý, už jste viděl nějaký člověk. Já můžu tu armádu asi taky poslat dopředu. Můžu ji poslat tady na tady to město. Vidím, že Kazaň očividně dělá nějaký výpad tady nahoru, takže se trošku bojím, že to tam začne dobíjet dříve než my. Vlastně pošleme to spíš sem. Tady máme jednu armádičku, která netuším, co tady vlastně dělá. To asi čeká, až nám Kazaň vyhlásí válku, tak to může čekat u jejich města. Na to nemusíme čekat tady. Jo, tady jsme zapomněli jednu armádu. Který teda došlo jídlo, takže... já se asi zajedu sem, doplním si jídlo a pak si ji znova nalodím. Popravdě řečeno, nevím, kam jsem s ní chtěl jet. Možná ji pošlu sem dolů někam, abychom tady o tom mohli ničit Fatimidy zleva. Takže všechno je nějak na pohybu. V pohybu tedy. Tak, tady když už se koukneme na hodnocení říší, tak všichni jsou tady někde umístění, protože prostě víc říší už tady není. Tak vím, že Kazaň má hromadu peněz, ale nemá na to příjem, což je zajímavý.
by mě zajímalo, kde to vzala. No a co se týče provincií, tak vidíme, že máme 143. No a zbývá nám tady dobít nějakých 25 měst. Což není úplně málo, ale to už půjde docela rychle. Takže dneska tady ještě dobijeme ten Suzdal. Tím to asi zakončíme. A příště se pak vydáme teda proti Kazani. Protože tady stejně nemáme už moc na koho jiného. Trošku se bojím, kam jde tady on teda. Zároveň teda tady připravíme vojáky proti těm Afričanům nebo muslimům tedy. Takže si myslím, že možná, že v příštím díle už by se nám to mohlo podařit dohrát. Jako bude tady zbývat Kazaň a tady ten kousek v té Africe, to půjde docela rychle snad. Pokud se nám to zase nějak nerozpadne říše nebo něco, tak my jim tady hned vyhlásíme válku. To z toho důvodu, že ta Kazaň chce napadnout, takže já je napadnu první. Oh, mají tam docela dost vojáků, já se ujmu velení. Oni si teď nemůžou pomoct, protože jsou v souboji s tou Kazaní. Takže tady mají vyloženě jenom tu armádu, která je tady. Takže Kazaň mi tady docela prokázala službičku, že tam zdržela jejich armádu a já si mezi tím zaberu to město. Ale Kazaň mě nesnáší, takže dobře jim tak. Tak, tady mi začali rovnou pálit lučišníci a na nich tam úplně málo. Takže já tady, tady na mě zautočili zprava hned. Já to je trošičku rozděluji do strán, abych to měl nějak pokrytý všechno, co nejvíc. Což teda neříkám, že se mi úplně nejvíc daří. No ale jo, poměrně se to je podařilo, dobře ten útok. Docela dobře se mi to podařilo rozdělit si ty vojáky, abych všude měl víc než jeden oddíl. Takže mě nikde vloženě nepřijeli, tady je to trošku zraněný. No, nějaké ztráty tady jsou, přece jenom jako mají tu dost jednotek té městské stráže, která není vůbec špatná, jak už jsem několikrát zdůrazňoval. Takže musím si dát trošičku pozor. No ale vidíte, že vlastně celý to tažení, kromě té jedné lučišnické armády s těmi dlouhými luky, co potom nám zmizela, tak jsem postavil všechno na těch německých rytířích, teď jsem k tomu teda přidal ty křižáky, ale to je víceméně typově to samé. Že jako nějak extra nepotřebujete dělat vlastní lučišníky, protože vlastní lučišníky chcete dělat jenom když tam máte ten perk, že si nemůžete střílet do vlastních jednotek, ono je to dost možná dobré, že uděláte třeba nevím, půlku armády německé rytíře, půlku armády lučišníky a potom si střílíte k těm německým rytířům a vlastně němečtí rytíři neschytávají poškození od těch vašich lučišníků na rozdíl od nepřítele, který to tam pěkně schytá. Takže to může být asi dost užitečné, ale takhle prostě nevím, je to jako jednodušší a vidíte, že to dostatečně dobře funguje. Teď jsem tady spíš měl dát snižování morálky, ale to je jedno. Jo, zase tady nejsou lidi, skvělý. No, Kazaň tady chodí pryč a jo, ona, jasně, ona dobí to další město v pořadí. Které až tady tamhle nahoře, takže tam pošlu tu armádu. Tady mám svoji armádu, kterou jsem vyslal předtím, tu pošlu sem, no a měl bych to dobít dříve, než mi to Kazaň stihne zabrat. Tady teda vidím, že jdu ke Kazaňskému hradu, i když s nima ještě neválčím. Já se tam potom ustanu, aby mi tam nedošlo jídlo nebo tak něco. Tu armádu, kterou máme tady na moři, tak můžeme klidně usadit na Kypru. S tím asi není problém. Jo, tady jsem měl tu armádu, kterou jsem chtěl nakrmit, protože došlo jídlo. Protože jsem na ní předtím zapomněl, tak jsem na ní úspěšně zapomněl znovu. Tady máme další armádu, která měla jet z dolů. To můžeme pro mě za mě třeba usadit na Krétě a potom tady tu třetí třeba na Sicílii. Potom tady z toho uděláme takhle útok dolů. Tak, tady by to asi měli dobít automaticky, jasně, tam nic nemají.
Yes, my lord. Jo, tady budeme stanovat, tady ta tábořit je nepříjemný, když vás napadnou, tak máte velkou nevýhodu, ale já věřím, že oni mě jen tak nenapadnou. Tak, kde byla ta Sicílie? Sicílie je tady. Let us land, my liege. What is your wish? Tak, tahle ta armáda. Hned tak se nalodí, taky pošleme na tu Krétu. No a tady nahoře už zbývá poslední provincie Suzdalu. Tady to můžeme okamžitě převzít, vyléčíme. Tady konečně mají lidi, takže tady můžu nějak reálně udělat nějaký vojáky na obranu. Rebelové, jo, to je pořád ta naše skupinka, vidí, tak prostě chodí rychle, jak jsou tam ty perky, tak já tady nemám moc jako silnou obranu, tady by mi to asi dobilo, ale já to nemám čím zabít, je prostě 10 levelovej hrdina, tříperkový němečtí rytíři, takže to abych zlikvidoval, tak bych tady musel mít armádu úplně brutální, tak útočí nám na Rum, nějací rebelové, ujmeme se velení. Nemyslím si, že mají šanci něco zabít, když my tu máme hradby, ale uvidíme. Takže co uděláme, pošleme si sem vojáky. Jakože zabrány vždycky. No a můžeme to jenom zrychlit a počkat, až se nechají rozstřílet od mých lučišníků. Vidím teda, že tady trošičku ničej tu bránu. Možná i zlikvidujou dokonce, anebo je rozstřílím předtím, než to zlikvidujou. Uvidíme. No, je to asi v zásadě jedno. No, já tady můžu vzít prostě dvě jednotky těch městských stráží. Zmenšit ty oddíly, aby se to tam vešlo do té brány a prostě v té bráně rašnout. To asi ničemu nebude vadit. Vyhnali pryč, můžeme to tady opět zrychlit. Tady nedostřelím, bohužel. Jo, už je tady maršál. Zikrom jednu jednotku, než jsem to stihl zpomalit, ale nevadí. No a opět prostě, jakmile máte lučišníky na hradbách, i když jsou to tady ty šunčtí lučišníci, tak nepřítel vás nemůže dost dobře dobít. Samozřejmě, kdyby tady přišla ta armáda, kde mají těch 9 tříhvězdičkových německých rytířů, tak by to asi nefungovalo. To zase ne, že ne. Naštěstí to tady nepřišla. Tak, tady šup do města. No a tady hurá na náš poslední souboj dneška pravděpodobně, pokud nás tady někde něco nenapadne. Nabídka spojenecké smlouvy od Kazaně, tak vidím, že Kazaň už nás zase má ráda, protože jsme zaútočili tady na jejich nepřátele Suzdal. No ale to je mi každopádně jedno, stejně už nám zbývají jenom 3 nepřátelé, takže my Kazaň budeme muset zabít tak jako tak. No. Tady je to trošku líp bráněný, než jsem čekal ten poslední hrad, takže poslední fajtíček bude takovej výživnej trošku. Už se nám tady začaly levelovat ty šermíři konečně, takže zároveň naše armáda je o něco lepší, takže nebude to problém, sice nahoře ten bar píše, že je to vyrovnané, ale jak už víme z minulosti, tak to dost kecá, takže je tu jenom přejedem nádherně. Já jsem si tady špatně dal tenhle perk, místo toho jsem tam měl dát snižování té morálky, protože mi to hned utíkalo. Mě, takže to nějaký heal pobyt, mě teď už moc nezajímá, to je hodně důležitý na začátku. Takhle ke konci, když mám prostě hromadu peněz a můžu si to healovat jak ty vojáky, tak je to fakt jedno. Já bych rád teda zabil tady ty tupce na té hradbě. Tady jsem to trošku podcenil nahoře, já mám moc vojáků tady dole, tam vlevo mě trošku přečíslí. Takže to tady jeden oddíl docela dost schytal. Tak, odsud můžu stáhnout, tady ty oddíly jsem doleva.
Takže neříkám, že je to těžký, ale nezahrál jsem to úplně dobře. Tady na mě rašuje jejich král. Takže to se pokusím zlikvidovat, jestli to aspoň trošku půjde. Dva moje oddíly by ho měly zvládnout. No a jakmile zabiju krále, jak by mu možná mohla zdrhnout zase celá armáda, jako se to dělalo v minulosti. Tak tady mi to strašně umírá, jo, tak to je oddíl, co rašnou ten král, asi ho zabije. Takže můžeme vidět, že opravdu maršálové jsou nepříjemní. No a ten druhý oddíl tam možná nějaký umře, on tady moc nebojuje, oni tam bojují nějak po jednom vojákovi. Nevím, proč tam bojují jako špatně ti moji vojáci. Takže jich maršál tady zničil dva moje oddíly německých rytířů, jo, dobrý, zabil jsem jim krále a všechno jim zdrhá, takže... Jo, až na maršála, očividně, maršál toho nezajímá, že mu umřel král. Ten prostě nás tady bude prudit stejně. Takže ještě musíme zabít maršála. A ten to nějak zdezertoval, jakmile jsme ho napadli, takže s poměrně velkými ztrátami se nám podařilo dobít tady poslední město Suzdalu. Ještě to je vyléčíme. Dám tam toto snižování té morálky. Uděláme si tady nějakou posádečku a ukončíme to. Takže 4 lučišníky, 2 vojáky na blízko. Takže tak to vypadá teď naše říše. Máme celý svět až na Kazaň, Habeš a Fatimidy, což Fatimidi teď strašně schytali od toho Habeše. Což je ideální, protože my napadneme Habeš a Fatimidům s náma ještě zlepší vztahy, takže z nich budeme více získat peněz. Tady přestanu obchodovat s Habešem a dám si tam Kazaň, která nám bude vydělávat výrazně víc. Takže příště se asi vrhneme nejdřív na Habeš a potom Kazaň s Fatimidama už zabijeme tak nějak najednou. Tady máme 4 armády na Kazaň. Tohle máme tak nějak, až tam dojede tohle ze zhora, tak tam budeme mít 3 armády. Vyrostla nám princezna, to je mi docela jedno, já bych potřeboval, aby mi vyrostl král, teda aby mi se narodila vyrostl princ v budoucího krále. Takže to je pro dnešní díl všechno. Já to tady uložím, abychom příště mohli pokračovat. No a příště nás asi čeká dost možná poslední díl, uvidíme příště, takže určitě doražte, budu se na vás moc těšit, zároveň budu moc rád, pokud mi tady na tom díle nebo i na těch ostatních zanecháte nějaké lajky, komentáře, nebo mi tu na kanále zanecháte odběr, moc mi to pomůže a potěší, no a do příště, ahoj, ahoj.